Co pro tebe znamená diář v jedné větě? Určitým způsobem rituál a způsob, jak se srovnat myšlenky. Noviny jsou na ústupu, proč ale diáře v této digitální době ne? Protože je dokázaný, že ručním psaním si člověk upevňuje paměť a trénuje si i jemnou motoriku a líp se to všechno zvizualizuje, takže já si myslím, že tohle to přetrvá vždycky. Jak se ze šéfky plesu v opeře stane knihařka? Přijde korona, zruší se všechny eventy a do toho mi skřížil cestu kamarád z dětství a zjistila jsem, že má super firmu, tak jsem v tom s ním. Čím je tento biznis výjimečný? Myslím, že hlavně propojením něčeho fakt hodně tradičního, jako je papír, a uspůsobením na tu dnešní dobu, která je mnohem víc flexibilní a rychlá. Ty osobně investovala bys raději do papíru, zlata, nemovitostí nebo kryptoměn? Zlata. Jací další podnikatelé tě inspirují? Asi můj muž, protože strašně obdivuju, kam dokázal dostat obyčejnou komunikační agenturu. Kterému novému projektu na trhu ty osobně fandíš? Iniciativě Replug, která pomáhá lidem v dnešní době najít zdravý vztah k technologiím. Co by si přála najít pod stromečkem? Župan. Předsevzetí do nového roku? Si nikdy nedávám. Okomentuj letošní volby v jedné větě. Celkem vtipná reality show s docela nadějným koncem. Co by si vzkázala našemu prezidentovi? Hlavně zdraví. Co by se mělo změnit v českém zdravotnictví? Mnohem větší důraz na prevenci a určitým způsobem finanční spoluúčast. Co by si vzkázala všem antivaxerům? Že je škoda, že se nenašel nikdo z autorit, kdo by s nimi dokázal mluvit. Co o tobě nikdo neví? To nepovím ani vám. Na co by si se zeptala ty mě? Kdy a komu si naposledy napsala dopis? Tak je to zcela nedávno. Asi před měsícem jsem posílala dopis kamarádovi, který je nějakým omylem ve vězení.